Pane Bože, tady přistůj při mně. Zachrání mě ta Jolanda? Ano nebo ne? Já říkám, že ano, že když je někdo nemocnej, tak volá jedině, Pane Bože, vem mi ty hříchy, odpusť mi. Já jsem udělal špatnou věc, odpustíš mi. Ale potom říká, ano, odpouštím. A vy taky musíte tomu druhému odpustit, protože chcete nebo nechcete, aby vaše duše byla očištěna. Já se ptám, a vy chcete moji odpověď, můžu vám dát jenom, když zavoláte. Pozor, i chlapi mají svoje dny, nejenom ženy, ale i chlapi chtějí být obětováni a milováni. A řeknu vám cigánské karty, protože 906 70 11 11. A chcete si mě vyzkoušet cigánské karty a chci, abyste viděli, jak jsem zkušená, protože opravdu moje přiznám se vám, že vy chcete. Dobrý večer. Vystávám ve studiu, ale slyšíme se? Dobrý den, prosila bych na vztah vyložit karty. Na vaší vztah? Ano. Dobře, tady vidím, vy jste krásná duše, vaše vztahy. Vidím, že opravdu chcete být milovaná, protože pes je přítel člověka. Milá zlatá duše, vaše vztahy budou nadále vám dobře kvétat, ale vidím taky, že jste moc osamělá duše. Nebojte se otevřít svoje city a jedeme dál. Přišel jsem o práci, tlačí na mě banka, tlačí na mě sami exekutoři. Voláte o pomoc, nevzátejte a zavolejte na tady to číslo. Byla velká nespovídal tady ten rok. Všechno na mě tlačí. Nevoláte tamhle někde až do zahraničí. Tady jsme od toho, já vám splním 3 karty a jsem tady naposled. Pro vás tady nejsem naposled, protože já budu s váma po telefonu ve spojení a chci teďka, aby se vám ten svět trošku zlepšil, abyste cítili tu teplotu ve vašich silách, ve vašich žilách, jako moje jméno je Jolanda. Já si myslím, že každý, kdo je sám, tak cítí temnotu. A ta temnota zabije člověka, protože opravdu samota tíží člověka. Že vy celý život už podle toho hlasu máte takovou smůlu, že celý život lepí se vám na prsty smůlu. Já vám žehnám, aby odstoupila od vás smůla. Vidíte to sami. Hodně jsou i mezi náma smutný chlapi, jako ten pán moc málo povídal a opravdu vidím podle hlasu, že ty lidi hodně jsou do sebe uzavřeny a nechtějí komunikovat, protože chtějí být skrytý a láska, štěstí nemůže promluvit, protože tady vidím opravdu ty slova prázdný, protože to jsou opravdu jenom tak do sebe uzavřený. Právě jsme na tyhleto číslo neustále, my chceme, aby jsem vám já pomohla. Tak, její Adam a Eva milovali se, taky vy se můžete navzájem, na leta nekoukejte. Čím starší, tím je dokonalejší. A tady tu linku 906 70 11 11. Neustále jsme tady dnes naposledy. A vyzkoušejte si mě, jestli ovládám tady těma. Už jsem tady pomalu a znáte mě. Znáte mě i jinak. Po telefonu nespínkejte, protože je teprve krásná noc.